I společenství svatého Ducha tě s vámi se všemi. I s tebou. Končíme, bratři a sestry, týden modliteb za naše drahé zesnulé. Dnes je poslední den, můžete navštívit hřbitov a tam se za ně pomodlit, abyste prokázali lásku, jak se říká, i za hranu. Za hranice času, abyste se dotkli už věčnosti. A tak litujeme všechno, co dlužíme našim drahým. Jsou to určitě i ty modlitby. A volíme s lítostí, smiluj se nad námi, Pane. Řešení jsme proti tobě. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství. A dej nám svou spásu. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám naše hříchy a přiveď nás do života věčného. Amen. Pak půjdu a upeču z toho sobě i svému synu.
najíme se a umřeme. Eliáši řekl, buď bez starosti, jdi a udělej, jak jsi řekla. Nejdřív z toho upeč mě malou placku a přines mi to, a pak půjdeš a upečeš sobě a svému synu. Neboť tak praví Hospodin, Bůh Izraele. Nevyprázdní se hned s moukou a nebude léčbám z oleje až do dne, kdy Hospodin sešle déšť na zemi. Ona tedy šla a udělala podle Eliášových slov a jedla ona, on i její syn po drahný čas. Hned se mouka nevyprázdnila a ze čbánů oleje neubývalo podle Hospodinova slova, které mluvil skrze Eliáše. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Hallelujah.
učitelů zákona. Chodí rádi v dlouhých řízách, mají rádi pozdravy na ulici, první sedadla v synagogách a čestná místa na hostinách. Výdají do vám domy pod záminkou dlouhých pohledek. Ty s tímhle tím přísnější jsou. Potom se posadil proti chrámové pokladnici a díval se, jak lidé dávají do pokladnice peníze. Mnoho boháčů dávalo mnoho. Přišla také jedna chudá vdova a dala vědrovné mince asi tolik jako pár anýřů. Zavolala své učeníky a řekla jim, amen, pravím vám, tato chudá vdova dala více než ostatní. Všichni totiž dali do pokladnice ze svého nadbytku, ona však dala ze svého nedostatku. Dala všechno, co měla, celé své životy. Slyšeli jsme slovo Boží. Blahoslavení chutí v duchu, neboť jejich je nebeské království. To je jedna taková výzva, která plyne z dnešních biblických textů. Ale v protikladu tomu je také štědrost, že Bůh cení, když člověk dokáže být velkorysý, když dokáže být štědrý. Je v tom nějaký rozpor, je tam skutečně ten protiklad. Koho vlastně blahoslaví Ježíš těmi slovy blahoslaví chudí v duchu? Blahoslaví ty, kteří nejsou závislí na majetku, na věci, na tom, co jim bylo svěřeno, dokáží s tím nakládat podle potřeby, dokáží být velkorysí, dokáží být štědří. A to proto, že ví, že to všechno dostane do Boha. Že to, co mají a čím disponuje, co to talenty, nadání, schopnosti, že to všechno přichází zadarmo. Proto je apoštolové říkali, zadarmo jsme dostali, zadarmo dáváme. Nic z toho, co vám nabízíme, není naše. Je to všechno Boží. Jestliže člověk čerpá, abych tak řekl, z toho otevřeného nebe, tak čerpá z pramene, který je nevyčerpatelný. Nemůže nikdy člověk jakoby schudnout. Proto ten prorok, jak jsme to dnes slyšeli, Eliáš, říká té vdově, aby se nebál použít to poslední, co má. A to koresponduje právě s tím evangeliem, ty také, Pán Ježíš, cení vysoce to, co dala ta chudá vdova. Že dala všechno, co měla. A tak svatý Ambrože říká, že cena daru nespočívá v jeho velikosti, co tedy bylo dáno, ale co nám zůstalo, co nám zbylo. Protože člověk může dávat hodně, ale ještě víc mu může zůstat v kapse na účtě. Takže to ani neví, že něco dál. Toho tomu netrásá srdce, to není dáno jako z nedostatku, je to dáno z nadbytku. Tak je důležité, aby člověk se nebál být opřený o to Boží slovo, že říkal prorok Eliáš, buď ve starosti, neboť nevyprázdní se hned s moukou, ne ubude ve čbánu olej. Do té doby, než Bůh se sešle, než znovu se ukáže, projeví ta hojnost na zemi. A tak my jsme také povzbuzeni tomu, abychom nebyli takový skrblíci, že abychom se nebáli být velkorysí a abychom také chápali, že co nám Bůh dává, tak máme předávat. Že nebe je otevřeno pro obdarování všech, pro to, aby každý člověk mohl chválit Boha. Jsme tedy napomínání, abychom
nebyli závislí na těch kalkulacích, které rádi dělali. Že třeba rodina, řeknu, už máme děti dost, ty další už by nám narušili náš rozpočet. Už bychom to nezvládli ekonomicky. To je lidská kalkulace. Potom přijde takové rozhodnutí, kterého potom matka, žena, budoucí matka lituje zbytek života, že vlastně nedovolila, aby se narodilo to, já nevím, kolikáté dítě, které už nezapadlo do toho rozpočtu, že který byl v dispozici. Naše bratři Slováci říkají, že každé dítě přichází na svět s pochníkem pod pazuchou, že už má pod paží jako bochník, aby mohlo mít zajištění život, že Bůh se zkrátka postará. A tak, bratři a sestry, nebojíme se důvěřovat Bohu. To, co dáváme z boží štědrosti, je nevyčerpatelné. Co samozřejmě dáváme ze své kapsy, tak to někdy bolí. Ale Bůh nám jenom tím připomíná, že musíme se učit dávat věci, které jsou cennější. A jak jsme si to řekli třeba v úvodu, že celý týden jsme mohli obdarovat naše duše v očistí. Mohli jsme navštívit zbytov a z lásky k ním vykonat tuto malou pouť na to místo, kde končí ta jich pozemská stopa. A tak jsou duchovní dary, duchovní dobra, že obdarovávat děti časem svého života, že neříkat, já nemám čas. Ale ten čas jednoduše si udělat tím, že člověk vynechá z toho svého programu to, co tam být nemusí. Jsou úkoly, které jsou neodkladné, že? Ale jsou věci, které jsou možné. Které jsou zvolitelné, že? A které jsou takové doplňkové, že mohou být a nemusí. A tak, aby člověk správně uspořádal ten svůj křesťanský život podle toho Božího plánu. Aby ta chudoba neznamenala pro něj strádání, ztrátu, ale naopak rozmnožení toho, co nám Bůh svěřil. Ukazují v ní svým působením
její svatost a potřebnost pro svět. Prosíme tě, vyslyš nás. Blaho ve světě si svěřil v iniciativě lidí, pomáhej, aby odpovědní činitelé nacházeli správné způsoby, jak toho dosáhnout. Prosíme tě, vyslyš nás. Pozemské statky nejsou všem stejně rozděleny, nedopust, aby majetek oslepoval oči a zavíral srdce projevem lásky. Prosíme tě, vyslyš nás. Velkodušnost v pozemském životě otvírá bránu do šťastné věčnosti. Dej, ať věrní zemřelí poznají velkodušnost tvého milosrdenství. Prosíme tě, vyslyš nás. Bože, přijmi oběť této mše svaté za Františku Stejskalovu, Karla Doležala, tvoje rodiče, celou přízeň a na poděkování za 80 let života, za Vlastimila Kastu, Antonína Přibyla a celou přízeň. Prosíme tě, vyslyš nás. Všemohoucí Bože, stan bez, abychom cestou života kráčeli do věčnosti. Provází nás pokojně svou pomocí, abychom nepromarnili nic z toho, co by oslabilo naši účast na životě věčné. O to tě prosíme skrze Krista našeho Pána. Amen. Thank you.
jsi svatý Bože, jsi pramen všeho posvěcení. Proto prosíme, sešli jeho svatého ducha také na tyto dary na posvětě, ať se nám stanou tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on, když se vydával na smrt, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky, lámal, dával si učedníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Večeři vzal také kalich, zloutě vzdal díky, dal si učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, jednotě Ducha Svatého po všechny věky věků. Amen. Pane Ježíši, řekl prostám, kde mám dál. Důvěru v jeho slovu povedeme o nebeské moci. Otče náš, jsi na nebesí, posvěcej jméno tvé, thank you.
Thank you.
podleme se. Děkujeme ti, Bože, za svátostný pokrm a prosíme tě, ať nás tvůj svatý duch neustále obnovuje svou silou, působící ve svátostech, abychom ti zůstali upřímně oddáni. Skrze Krista našeho Pána. Tak odpoledne v 15 hodin jsou svatého Víta katecheze, hodinový program. Katecheze jsou takovou misí ve farnosti, už několikrát byly dávány. Jedna věc je vyslechnout, jsou pro mládež, pro chlapce, děvčata, pro ženy, muže, pro důchodce bez bariér, že není to nějak od sebe odděleno. A druhá věc je, co z toho vyplyne, jestli člověka to osloví nebo nikoli. Zkrátka Ježíš prochází tímto časem, touto farností a hledá ty, kteří jsou otevření pro jeho slovo, pro jeho pozvání, které následování. Proto také příprava na věřování byla přerušena a mládež je zvaná v neděli na katechezi, to znamená dnes také v 15 hodin. Potom po ukončení katechezi za sebe budou pokračovat ta sobotní setkání. Zítra je svátek posvěcení lateránské baziliky, při svaté v Menarticích 18 hodin, úterý památka svatého Lva Velkého, papeže a učitele církve, ve středu svatého Martina biskupa, pátek svatého Josafata, biskupa učedníka. Jsme u svatého Víta, další setkání vše svatá 17 hodin a katecheze v 17.30. Pátek památka svaté Anešky České, Panny, v sobotu křtiny a navíc je v Budkově už večerní vše svatá v souvislosti s patrocínem svatého Martina. Příští neděli, 33. tam bude navíc vše svatá v 9 hodin a poledne ve 14.30 adorace a svátostné požehnání. Zadarmo jsme dostali, zadarmo dáváme, říkali apoštolové. A to můžeme říct, bratři a sestry, my všichni. Co je vlastně úplně naše? Naše jsou bratři a sestry jenom hříchy, všechno ostatní je daleko. Pán s námi. Požehnej nás, že mohou být svůj. Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně. Amen.